Když takhle v létě potřebuji uniknout Praze a Lomozu kolem, nejčastěji vlezu na posázavský Pacifik a popojedu za Davly. Údolí Sázavy je tu pro mě zónou klidu, kde mohu načerpat, kde se mi líbí, kde si hlava odpočine a já možná taky. Nejčastěji si to hned z kraje vyšlápnu na Medník a usadím se na vyhlídce Třeštibok. Říční kanon se tu vine mezi lesy, trampskými chalupami a skalními útvary a od pravoboku se potkává s odvážně vedenou posázavskou tratí. O skálu se tu prý tříštily vory, plavící dřevo ku Praze, proto Třeštibok. O kousek dál si představuji pikovická rýžoviště Zlata, Čeřice v Příboji Sázavy. Přes řeku v lese tuším jednu z nejstarších turistických tras Klubu českých turistů. Tamtudy se nejspíš budu vracet do Davle. Nic teď nemusím, to vnímám. A proto sem chodím. Hlava mi netřeští, naopak se snažím vyhnout tomu, aby se můj bok roztříštil o jiné Třeštiboky, které mě v životě potkávají. Sedím a uvažuji, nechávám řeku plynout, vzduch vanout a sebe žít. Jak půjdu v poklidu dál, cestou popovídáme s přáteli. Těším se na zastávku v některé občerstvovací stanici. A pak dál, přes Žampach a Kamenný Přívoz a po druhé straně řeky, přes Pikovice do Davle. Ale jak dlouho ještě? Mou další cestu k Lukám pod Medníkem a Žampachu má přetnout středočeská část dálnice D3. Od Jílového jí má přivést tunel a údolí Sázavy překonat vysokým mostním obloukem a přes Hostěradice upalovat dál na jih Čech. Mosty mám rád, ale s touto stavbou se mi těžko směřuje. Chápu, že čápy na farmě u Olbramovic potřebují na hnízdění klid a nebyl zájem dálnici vést kolem již existující silnice. Ale můj výhled z Třeštiboku, mé klidné útočiště, můj spouštěč signálu odpočíváš, má radost z ticha, zpěvu ptáků a života malých obcí, kolik jim zbývá života. Jak se mi tu bude líbit, až se kousek za Medníkem budou prohánět kamiony a další doprava? V širokém pásu tu bude třeštit dálnice. Vlastně po celou cestu mé vytoužené a potřebné procházky. Budu sem ještě jezdit? Nebo by to už příliš bolelo? Tak se sem radši nebudu vracet. Nezanikne další místo mého srdce? A hlavou se mi honí nesourodé hlasy, jak si mezi sebou vyměňují roztříštěné myšlenky. Vybraná varianta dálnice je ta nejnáročnější a nejdražší. Není ale tou největší cenou zánik génia hujus locí, zdraví místních i rekreantů, kteří by tu dál měli trávit své životy s hlukem aut, která nezajímá ten život dole a život kolem? Jaká je cena za ráj, za ztracený ráj? Jak chránit a ubránit ráj? To, co je mé a naše, před těmi, kterým je to fuk. A nevystavil by Saruman, kdyby mohl dálnici přímo kolem Hobytína napříč krajem až k Železnému pasu? A když mě představa dálnice v tomhle čarokrásném koutu štve, nereagují tím hlavně na způsob svého života, kdy se sám jako konstantně hlučná dálnice valím přes životy lidí, jejich zákruty, jejich vzácné kraje, jejich oázy a ani si toho nevšímám a jen je svou lomoznou přítomností ničím? Co mi to říká o pozornosti k druhému? O potřebě skutečného dialogu, schopnosti druhého slyšet a porozumět tomu, proč je pro něj důležité něco, co mi jako žádná hodnota nepřipadá. Zvedám se, opucuji, pokračujeme dál přes Kamenný Přívoz po druhé straně zpět k Davli. Je krásně, letní den, vzácné místo,
ještě vzácnější chvíle, jejíž cena stoupá vědomím, že tu nebude věčně. Ten žal někde ve mně zůstává, ale já se cítím šťastný a bohatý krajem, který mi byl darován a který mám rád. A těším se, že tohle štěstí nakazí i zbytek mého pobytu zde, až v Braníku z posázavského Pacifiku vystoupím. Třeštibok mě zbavil třeštění. Nemusím po městě chodit s vytřeštěnýma očima, zase mohu se zvědavostí rozhlížet kolem sebe, nahlížet do života svého, do života druhých. Vylezte si tam někdy. Možná objevíte nové drahé místo, ale hlavně přestanete třeštit. Vy vlastně netřeštíte, to ani náhodou. Ale stejně si tam vylezte.